Správné držení těla je velmi důležitým prvkem v rámci terapie, tedy léčby bolestí zad. A když se bavíme o krční páteři, tak k tomu bychom opravdu mohli docílit toho, že pacienta zbavíme těch bolestí a že víceméně vy jako pacienti nebo lidi s bolestma zad se zbavíte těchto obtíží. Tak samozřejmě na jedné straně to může být ta samotná terapie, to znamená cvičení nebo nějaká mobilizační technika, prostě manuální technika terapeuta. Ale důležité je to, abychom tenhle stav bez bolesti udrželi. Tak je nesmírně důležité myslet na to, abychom to svoje tělo drželi ve správné poloze a to znamená, že tu naši páteř drželi v napřímení a tím pádem ji co nejméně zatěžovali. Víceméně takový jako velký riziko nebo prostě velký faktor je to, že přes den opravdu hodně sedíme. Celkově ta naše společnost je prostě víceméně, samozřejmě jsou lidi, kteří pracují víc manuálně, ale víceméně většina lidí má sedavý zaměstnání a u toho si opravdu musíme dávat pozor na to naše držení těla. Snažíme se o to, aby naše krční páteř byla v napřímení, abychom hlavu nepředsazovali příliš dopředu, protože, a to si můžete všimnout, že jakmile dáme hlavu dopředu, tak se vlastně ta krční páteř jakoby zalomí, zkrátí, všechny ty struktury na sebe více tlačí. Naopak, když hlavu mírně zasuneme dozadu, tak dojde k napřímení páteře a můžete si všimnout, že se více jakoby narovná. V začátku se nám to může stát docela jakoby takový náročný. Myslím si, že to je ze dvou důvodů. Jeden je to, že je to prostě takový ten náš jako zlozvyk špatně sedět a víceméně tak jakoby to naše tělo jako vypnout a spíš se opravdu jako zavěsit do té kostry a do té páteře a ty naše svaly jako za stolik v tom sedě prostě nepoužívat a tenhle ten zlozvyk si víceméně vytváříme roky a desetiletí. Takže samozřejmě jakýkoliv zlozvyk je jakoby těžké překonat. A druhý faktor, který si myslím, že často stojí proti tomu, je to, že my se vlastně jako nevidíme. A taky těžký si jako připomínat, protože jakmile se člověk zabere do práce nebo do jakýkoliv prostě jiný činnosti a nevidí se, tak víceméně zase sklouzne do toho zlozvyku a do toho, co má naučený. Takže to si myslím, že jakoby není úplně tak lehký se naučit zase zpátky sedět jakoby správně, ale myslím si, že to za to stojí. Jestli hledáte nějaký způsob, jak si připomínat to, abyste seděli rovně, tak nechávám odkaz pod videem, protože na tohleto téma jsem natočila úplně samostatný video, tak se můžete nechat inspirovat tam. Je dobré určitě vědět, proč bychom měli sedět rovně, jednak je to teda kvůli tomu, abychom tu naši páteř nezatěžovali a proto, abychom se mohli zbavit obtíží a bolestí a aby se nám ani tyhle ty bolesti vlastně nevracely, tak proto je to tak důležité tu naši páteř držet v takovém postavení vlastně, na kterou je jakoby stavěná, na kterou jako ta naše evoluce je připravená, protože opravdu to ochablé držení těla na to připravený bohužel zatím nejsme. Takže zkuste si na to sem tam myslet, zkuste tohle to všechno vylepšit. V ně věřím, že to pomůže i tomu, pakliže se snažíte preventivně působit proti bolestem zad, anebo současně se snažíte těle těch problémů zbavit.